Ahoj, děti, podíváme se na násobení číslem 9, strana 6, cvičení 1, přečteme si zadání. Doplňte tabulku. Tabulku doplňujte postupně podle barev a pokynů vyučujícího. Veliká tabulka, takže barva, dneska červená, ale že bychom to zvládli všechno, ne, vy to ani při hodině nebo doma nezvládnete všechno. Minule jsme si vybírali sloupce, tak si dneska vybereme řádky. Pouze 4 a červená políčka. Tak, no, ale takhle se v tom docela špatně orientuje. Já si vám ještě na pomoc pravítko, tak, hezky přiskočilo. A tím pravítkem si vždycky budu ukazovat řádek. Tak, první červené políčko je tady, sloupec 2, dosadím, 2x7 rovná se 14, jednoduché. Tak, teďka, sloupec 6, dosaďte, Jaký je to příklad? Mhm. 6x7 rovná se 42. Sloupec 10, dosaďte, 10 krát 7 rovná se 70. Tak označíme si pravítkem další řádek. Vyhledám červené políčko, podívám se, v kterém je to sloupci 3. Tak dosadím. 3x8 24. Tak, kolik je to tady? Už vám nebudu napovídat. Příklad: 56. Ano, počítali jste 7x8. Další řádek. Pomůže mi pravítko a dosadím. 0x9 rovná se 0. Toto políčko. 4x9 rovná se 36. Toto políčko. 8 x 9 rovná se 70. No fuj, 2, ta sedmička se mi moc nepovedla. Omlouvám se. No a poslední řádek. Jednou x 10. 10, 5 x 10. 50, 9 x 10 rovná se 90. Tak. To bylo pro dnešek, zítra to mohou být žlutá políčka v nějakém sloupci, můžete se zabavit s touto tabulkou i několik dní.